Tak. Můžeme to mít to kafe s Kubovým západem. Jasně. No tak to bude. To nevadí vůbec. Voda je převařená? No, část. Potom část. Ještě tak dovařím. Já se na kávu, můžu se tě na kávu. Ano, ještě trochu. To, co jsme tam dělali na tom workshopu, jak nám tam, s nás tam pořád snažil ten Abner jako uvést do té izraelské situace, tak jestli ten Zev vlastně s tím souhlasil, nesouhlasil, jestli byl prostě, nebo jestli mu ta současná jako situace v tom Izraeli vyhovovala. Já mám pocit, že to byl normální chlápek z Tel Avivu, který koukal na zprávy a to, co tam bylo, tak to nějakým způsobem přijímal. A pak když tam jsou ty automaty, tak tam zdůrazňují realitu těch lidí mimo ty kroje. A kde to mají? Já chápu, že jsou ty reakty. Spoura na druhém patce. Ale víte, já si stejně pořád jsem říkala, že když se nám povedlo získat tenhle ten malý kousek a po těch dvou letech jednání si myslím, že se to povedlo, takže by to mělo být přesně tak, jak říkáš, že to měla být nějaká jako vstupní věc. Na druhou stranu, ono to samozřejmě nemůže mít tyhle malý okýnka, ani to nemůže zůstat, protože ono to spadne každou chvíli. Ono to prostě spadne, to je úplně stejný jako všechny ty budovy, které tady jsou. Ono to nebude už teď mít dlouhou životnost, protože už je to utrženo, ty budovy. Ta střecha se musí to prostě sunat, to je úplně směla. Si myslím, že až vyndáme obsah, tak ono spadne samo dovnitř. Takže vlastně jde o to, že my budeme muset s tou stavbou nějak zacházet. Teď je teda kamená, má nějaký rozměry, no. A pak si můžeme říct, jak s tím zacházet, protože my máme mnoho možností. My můžeme začít opravovat, můžeme ji podezdívat, můžeme samozřejmě určitě změnit tu dispozici, budeme se muset zabývat světlou vejškou té komůrky a určitě si můžeme taky říct, že ty kameny rozebereme, použijeme na něco úplně jiného a uděláme tam úplně jednoducho, protože máme mnoho možností, můžeme se rozhodnout udělat tam nějakou jako úplně jinou stavbu. A to je vlastně to, co bych byla docela ráda, že jsme se vlastně zkusili jako skicnout jako fakt jako normálně tu skicu toho, jak by to mohlo vypadat, co by tam mohlo být, jak by to právě mohlo komunikovat, jak ten pozemek. Ale pravda, to úplně venku odříznutý od celého toho objektu. Jestliže tyhle dvě místa mají být pro jisté setkávání, tak mně přijde jako vlastně, jak je to ještě hrozně malý, tak právě představa, že tam někoho ubytuju, tak to bude úplně chudák. Já to vnímám jenom z perspektivy přesně toho, že jako když člověk přijíždí, protože to má být místo pro přijíždění, že jo? A zůstávání a zase odjíždění. Zároveň ty hodně řešíš, jakým způsobem to funguje jako v tom prostoru, tady v té vesnici. Že to vlastně tím ještě, jak se to teda sundaný, a ono to samo vlastně vyleze a samo to chce komunikovat, tak bych to jenom podpořila. Ale nevím, jako, tyjo, teď jsi mě dala úplně strašnou z možností rozebrat, postavit nový. Myslím, že se to zabije tím, když se tam dá ten plot, který jako to zastíní. Jakože by bylo fajn udělat buď takovýhle průzory, nebo dělat na obou stranách takový jako žebříčky, jakože by se ty lidi mohli jako potkat, jakože se tam vylezou a budou si povídat přes ten plot, ty oči, a jim by si takhle jako něco říkali. A... Nemáš trubky, Franto? Nemám. Původně ještě jsem říkala, jestli bychom tady neměli udělat díru jako do té stodoly, aspoň jako Niku a nevystavovat tam prostě, jak máme 4 okna, tak prostě neudělat prostě, já nevím, jeden výklenek a prostě tam můžou střídat ty autoři s nějakým, jako můžu tam dát tak, nebo něco. Můžeme přímo v té budově vymezit jeden prostor, který je určený pro umělecké dílo, fotografii, představení, text nějakého autora nebo cokoliv tam chceme představit, jo? A zároveň, ale když tam vlastně... Když jako teď, když budu držet tu svoji myšlenku toho veřejného prostoru, té zahrádky, tak vlastně to může zahrádku. Přesně tak tady ještě, když bude prostě někde jako ta sedačka, že jo, tak to přesně může být to místo, jako když někdo si potřebuje jenom tak něco přečíst a chce být vevnitř ohřát se, tak vlastně z toho showroomu může i vzniknout stále ten fungující jako obytný prostor, který nebude vůbec ovlivňovat ty umělce. Z hlediska toho, že ty musíš řešit i tu stavbu nad tím, protože ona to bude stýkat do ní. No jasně, ale na chvíli, kdy máš tu střechu, tak to plechování máš z téhle budovy sám, jo? Jo, to je pravda. To už ti vůbec jako... Jo, to už to tam nepronikne. Tam už to jako nepronikne. No ale my právě nevíme, jestli ona vlastně, jestli ta zadní stěna, jestli tam ještě nějaká její stěna, nebo tam je ta stěna vlastně... Tam je ta porušená stěna, určitě. No. A my bychom si museli říct, jestli právě budeme stabilizovat, anebo jestli tuhle budku strhneme a dáme lehkou konstrukci dřevěnou, lehoučkou, jo, tak se nám zvětší ten vnitřní prostor.
a zároveň tu konstrukci dřevěnou můžeme dát i sem dozadu, což si zase malinko uberem, ale jsme docela nezávislí na té vlhkosti, ze které půjde dost vlhkosti, studena a tak dále. Nebo to nechat ten chlíveček a pojmout to jako vstup do králičí nory. Což by bylo, že by se to jako, že tam jsou ty dvoje dveře, by člověk musel, no, je to složitý to říct, prostě předtím by se musel vysázet strašně stromu, trvalo leta, než by to vyrostlo a začalo to fungovat, tohleto, a postupně by se tam vytvořila asi taková jako ta nora, kterou by se šlo skrz to klestík a to do té komůry, a teďka se tam otevřelo a tam by byly dva chlívečky a dvoje dveře, a ten člověk by se ještě musel rozhodnout, kterýma dveřma půjde, a tam byly dva zvonky, že nevíš, a jestli se dozvoníš někam, jestli ti někdo přijde otevřít, že? A potom možná jako se dostaneš dovnitř, že? Já nevím. Mě to právě hrozně zajímá, jak ti teenageři jsou, jak přemýšlejí, jak žijí, protože jsou to budoucí respektovaní lidé, protože zatím je nikdo nerespektuje, to je hrozně sere. A já mám hrozně ráda seriál Scam z Norska, který je o teenagerech. Vlastně je to o děckách, kterým je 16, 15, který jdou na střední školu. Už ten formát už tady nějakým způsobem byl, my známe Beverly Hills, ale zároveň Beverly Hills je taková americká propaganda. Jo, jakože najděte si rakovinu prsu, holky v 17, tak oni si tam hledají a řeší ten alkohol, ale tady tenhle seriál norský vlastně jde úplně do hloubky a vlastně fakt řeší reálný problém těch lidí. Předtím byl seriál Skins, který byl taky pro mě hodně zajímavý. No a já vlastně hrozně jsem vždycky řešila, proč ta Česká republika, proč vlastně ty český média nejsou schopni reflektovat ty děti. Díky bohu vlastně za ten internet jsem byla hrozně sama. A mě ten internet hrozně zachránil. Pořád myslela, že držíš. Upečka. Jo. Vyšel nahoru. No, Karla už je bez hlavní, to bude dobrý, ne? No tohle jo, tak tam jsem taky dal jenom jednu věc, že? Jo, jasně. Ale nikam, hej. No, chcem ti dať to tam do tý trouby. Strčí to tam, please. Takhle. To tam je. Super, je to tam. Je, tady bylo zleba to. To nevadí, to bylo zleba. A vlastně mě strašně bavilo se koukat na ten přístěnek, který jsme si jako vytyčili jako nějaký pomyslný úkol, prostě jak přemýšlet nad nějakým prostě malým chlívkem, který byl přidělaný ke straně stodoly, jak vlastně nad ním přemýšlet jako nad možným místem, ve kterém by se dalo žít, jak vlastně někdo jako na nějakou jako modelovou stavbou nebo prostorem, který se dá obejívat s úplně minimálníma prostředkama. Co mě zajímalo u tebe bylo vlastně to, jestli jsi schopen to, co chceš po těch lidech, vykonat ty věci sám, změnit tu svoji vlastní prioritu, protože ty to po těch lidech chceš, aby oni změnili tu prioritu, protože pro ně je priorita peníze, koupit si novou helikoptéru, hezký kozačky, jo, prostě roztočit spoustu peněz prostě a nepustit si prostě tři plný bazény vody. Vrátím se k tomu, dole to nejde udělat tím radikálním řezem. Radikální je pro mě, a teďka se nespomenu na žádný dobrý příklad, zoologický zahrady. Proto, že chceme lidem ukázat to, že držet zvíře za mřížema je špatný, pojďme zavřít najednou všechny zoologické zahrady. To je pro mě radikální. I když bych s tím třeba mohl souhlasit, tak jsem toho názoru, že udělat něco takového ze dne na den vzbudí mnohem více nevole, taky to uškodí i těm samotným zvířatům, protože co s nima potom bude,
než kdyby jsme na tuto společnost postupně připravovali. To vidíš jako radikální tohle. Já mluvím o péči, protože péče je radikální přístup. Jo, ten kmenovej, základní. Pojem radikální z latinského radix, kořen, se začal používat během pozdního 18. století jako politologické označení stoupenců důkladných společenských změn, které by ve větší nebo menší míře zahrnovaly změny sociálního řádu. Vlastně na ten prostor se dá nahlížet dvojíma způsobama. Jako za prvý si myslím, že by to mělo splňovat ten účel opravdu nějaký jako sociální, aby to mělo ten sociální rozměr toho, že opravdu to místo se dá využít pro člověka, aby třeba buď to jako, že úplně mu to nechat na celou dobu jako jeho života, anebo vlastně jako nějaký přechodný místo k tomu, aby se stabilizoval vlastně nějak mentálně, zasoustředil na to, v jaký je situaci a vlastně se udělal rozhodnutí, jako co dál se svým životem a třeba se i tam vlastně spousta věcí naučil, to pro mě bylo důležitý vlastně tam, aby na to, v tom místě ten člověk, který tam přijde, aby se něco naučil jako z toho místa a zároveň, aby tam jako něco přenechal a něco mohl naučit jako druhý, ale aby to nebylo jako moderovaný. Vlastně to, co by tam bylo úplně nejdůležitější, bylo, aby ten člověk, když tam přijde, tak aby se necítil nějak zavázaný jako vůči tomu, že tam je. A vlastně, jak se tady toho jako dá docílit. Pro mě si myslím, že by to mělo být tak, že tam ten člověk nepřijde vlastně na nějakou jako vyloženě pozvánku a dají se mu klíče, buď tady, to jako je jeden způsob. Ale ten druhý, aby se právě jako necítil zavázaný, aby přirozeně tam vlastně začínal tomu místu taky něco jako vracet.